Kopřivnická radnice nechala na začátku dubna provést porovnání obsahu směsného odpadu v sídlišní zástavbě a od rodinných domů. Z výsledku vyplývá, že okolo 70% ze směsného odpadu lze ještě vytřídit a z toho největší podíl tvoří biologicky rozložitelný odpad. Nejen o provedené analýze, ale i o novinkách letošního roku v oblasti odpadového hospodářství a výhledu do dalších let si dnes budeme povídat s Lucií Kubalcovou, vedoucí oddělení technické ochrany životního prostředí, kterou tímto vítám v našem televizním studiu. Dobrý den. A my bychom mohli navázat na to naše povídání, které bylo zhruba před rokem a půl, kdy jsme se bavili o biologicky rozložitelném odpadu a o tom, že budeme přidávat popelnice vlastně do sídlišní zástavby, tak překvapilo vás možná, kolik množství toho biologicky rozložitelného odpadu teďka v té sídlišní zástavbě bylo a i u rodinných domů? Ano, trošku nás to překvapilo. Je to možná i vlivem toho, že bioodpadu bylo v loňském roce více a lidé díky tomu, že svoz přes zimní období probíhá pouze jednou měsíčně, si to dávkovali postupně a zůstalo jim mnoho odpadu ještě na další vývozy. A v období, kdy jsme tu analýzu prováděli, tak vlastně nastává jaro. Bylo to vlastně 1. dubna, kdy už bylo teplo a občané už si své zahrádky chystají na to další období, takže toho odpadu opravdu mohlo být více i v tomto smyslu. Takže mohou být tyto data zkresleny i tímto, ale může to být i tím, že občané opravdu ještě si na to nezvykli. Možná asi laicky by mě napadlo, že čekal bych, že od rodinných domů toho biologicky rozložitelného odpadu bude méně, protože mají možnosti kompostování a tak dál. Jak teda tomu je aktuálně? Mají možnost samozřejmě kompostovat ve svých kompostérech, které mají v zahradách, nebo si mají možnost vypůjčit od města tu hnědou nádobu na sběr bioodpadu. Ten odpad se odváží potom na kompostárnu, kde se zpracovává na další využití. Takže tyto možnosti mají a proto nás to právě překvapilo, že i přesto, že už je to delší dobu, co ty kompostejnery máme nebo poskytujeme občanům, tak toto množství se pořád ještě v tom směsném komunálním odpadu vyskytuje. Možná tím pádem doplníme, že z těch výsledků vyplývá tedy pro vás něco konkrétního, na co se zaměříte? Z těch výsledků nám to napovědělo, že opravdu se zaměříme ještě na ten sběr toho bioodpadu. Co se týče výsledku, bylo tam upozorněno na gastroodpad, který bohužel my zatím v Kopřivnici netřídíme. Ten pořád řadíme do kontejneru na směsný komunální odpad, takže to jsou takové zbytky jídel, kosti nebo nějaké prostě zbytky potravin. Ale živočišného původu, ale co se týče rostlinného materiálu nebo zbytku jídel, tak ty právě patří do těch hnědých kontejnerů, které jsme rozmístěvali právě před tím rokem. Možná bychom i mohli počase připomenout, co tedy do těch hnědých popelnic patří, případně co ne, a možná s kterými, řekněme, nedostatky se nejčastěji setkáváte, abychom možná lidem přiblížili trošku, teda, na co si mají dát pozor. Tak jak už jsem naznačila, tak jde především o ty rostlinné zbytky. To znamená slupky od ovoce zeleniny, zvadlé květiny, mohou tam se dávat i v podstatě zvadlé květiny, co se týče, co pěstují doma v květináčích, jistou hlínou v podstatě. To všechno tam můžeme dát, i zbytky třeba nějakých dřevních materiálů, samozřejmě bez laku, bez ušetření nějakými barvy, ale co se tam nemá dávat, tak jsou právě ty gastroodpady, které jsem již zmiňovala. Takže to vařené jídlo především. Vařené jídlo, anebo zbytky jídel živočišného původu a tak podobně. No a samozřejmě jiné druhy odpadu, jakože nebezpečný odpad, nebo papíry, plasty, sklo, samozřejmě to ne. Co se nám ještě pořád objevuje, to jsou sice správný druh odpadu, ale v igelitových sáčcích, které bohužel kompostovatelné nejsou a chceme poprosit občany, aby dbali na to, aby tam fakt tyto sáčky nevhazovali společně s tím bioodpadem, který tam patří, protože pak se ten odpad znehodnotí. Možná, když přeskočíme, protože na konci se chceme věnovat i těm novinkám, ale když jsme u této oblasti, tak je něco třeba, co chystáte pro právě lepší, řekněme, domácí sběr toho biologicky rozložitelného odpadu? Chystáme něco, ještě to nemáme úplně dojednáno, takže určitě se chceme zaměřit právě na tu bytovou zástavbu, jak podpořit ty lidi a motivovat, aby to bylo lepší ty výsledky.
Takže určitě se mohou na něco těšit. Zatím nebudu prozrazovat co, ale určitě dáme včas vědět. Když se obecně podíváme na tu analýzu, tak samozřejmě vznikl nějaký klip, na který se na konci podíváme, který zhrnuje ty základní výsledky, ale ty základní doporučení, které z toho pro vás vyplývají s nějakým, řekněme, i komentářem, co to bude obnášet a tak dál, tak co by to bylo? V podstatě to vyplývá, že se máme zaměřit na tu osvětu těm občanům, protože opravdu tady to třídění probíhá, nejsme na tom tak zle zase ve srovnání s jinými městy, pořád si držíme 5. místo mezi obcemi nad 20 000 obyvatel v Moravskoslezském kraji, takže tady to třídění je fakt pěkné, ale chtělo by to ještě zabrat s ohledem na novou legislativu, která vlastně od 1.1.2021 platí, kdy jsme nuceni jako obce snižovat množství směsného komunálního odpadu nebo odpadu, který se ukládá na skládky. Tam se do toho započítává i objemný odpad, který je odevzdáván vlastně na sběrném dvoře. Tady je stanoven limit na občana a rok 200 kilo pro tento rok. Takže tady toto množství jsme schopni v tomto roce v podstatě dodržet. Ale pro ty roky příští budeme muset trošičku v tom třídění asi zabrat více, když to takhle řeknu, a snažit se o to, aby opravdu toho směsného komunálního odpadu bylo méně. Díky tomu třídění by se nám to mohlo podařit a tím pádem bychom nemuseli platit vyšší poplatky za to ukládání na té skládce. Ty se mají právě do roku 2030 zvyšovat až o 1300 korun za tunu. Takže pokud my si udržíme nějaké ty limity a budeme snižovat, tak nám to nebude stoupat tak rychle, ty poplatky. A tím pádem ty náklady nebudou růst rychle a pak se to nemusí projevit na poplatku, který občané platí. Dá se i říct si vlastně, jakým způsobem, řekněme, se to množství směsného odpadu má snižovat. Říkáme, že 200 kg na osobu a rok teďka aktuálně, ale že se má snižovat 195, 190, po jakých, řekněme, částkách nebo úsecích se to snižuje? Má se to snižovat po 10 kilech na občana a rok. To znamená, pro příští rok by to mělo být 190 kilo, pro ten další rok 180 kilo. Ono se to takhle jeví, že to není moc, ale v tom celkovém množství to dělá velké množství, takže pokud každý občan prostě přispěje tím, že bude více třídit, tak můžeme mít ty výsledky pěkné a v podstatě všichni za to budeme mít tu odměnu, že ty náklady nebudou vysoké a nebudeme zvyšovat poplatky. Když bychom se možná k tomu obecnému množství, kolik bylo vyprodukováno, dostali, tak vlastně loni to bylo 427 tun více než v tom roce předchozím. Přičítáte to tomu, že bylo právě to covidové třeba období, nebo si myslíte, že ten výkyv může být i něčím jiným způsobem? Určitě to covidové období nás ovlivnilo všechny, protože ta produkce těch odpadů se z provozoven, kde by normálně vznikal ten odpad, třeba restaurace a podobně, se přesunul do těch domácností. Takže lidé byli více doma, více vařili, takže ta spotřeba vlastně těch surovin a potravin byla vyšší. Samozřejmě s tím souvisí většinou i právě produkce těch odpadů. Většinou ty potraviny a vůbec suroviny jsou v něčem zabalené, takže s tím se zvyšuje i to množství toho tříděného odpadu. A ovlivňuje to vlastně celkové to množství toho odpadu vyprodukovaného. Ona, pokud se nemýlím, i v průběhu roku, nebo v průběhu teda posledních let, stále to množství roste. A říkali jsme teďka, že budeme potřebovat o každých 10 kg ročně snižovat, tak ta největší mezera teda tím pádem je v tom biologicky rozložitelném odpadu. Tak, tak. Tam je ta největší mezera, tam bylo vlastně až 30% toho množství, které šlo ještě v podstatě vytřídit a nemuselo se do těch kontejnerů dávat. Takže pokud to těch 30% zvládneme, tak to bude úplně super výsledek. Možná bychom mohli doplnit i trochu nějaká čísla. Myslím v tom kontextu, že náklady města loni dosáhly 17 milionů korun, které vlastně stálo vůbec nakládání s tím odpadem. Obecně, pokud se nemýlím, tak teďka doplatek za jednoho občana od města je 120 korun. On se zvyšuje vlastně v posledních letech a teďka skokově právě díky tomu množství narostl. Tak jaká je predikce do dalších let v rámci tohoto poměru a těch cen vlastně, které trošku jsme nakousli? Ano, v tom loňském roce, jak máme ty výsledky, kdy město doplácelo, jak jste říkal, 120 korun na občana, tak ano, tam došlo k navýšení těch nákladů díky tomu, že my jsme zavedli častější vývoz plastu a papíru.
I díky tomu právě, že byly ty, byla ta covidová opatření, tak bylo více toho odpadu, tak proto jsme vlastně zavedli svoz 3x za 14 dní. V minulosti to bylo jednou týdně, takže tam se ty náklady samozřejmě musely zvýšit. Naopak se nám i zvýšila odměna od autorizované společnosti Ecocom, která nám přispívá na zajištění tohoto sběru tříděných odpadů. Takže v podstatě nám to přispívá i do rozpočtu, ale samozřejmě ty náklady musíme první vynaložit. No. Co se týče toho směsného komunálního odpadu, tam bohužel jsme čekali, když se bude více třídit, že nám bude klesat. Ale v podstatě i ten komunální odpad, ten směsný komunální odpad, ten právě rostl. A to je to, co my potřebujeme, aby se nám zvrátilo, aby se otočilo, aby tříděný odpad šel nahoru a směsný komunální odpad šel dolů. Možná kterého odpadu obecně teďka se vyprodukuje nejvíce v Kopřivnici? Nejvíce? Tak to asi přímo nejde říct nejvíce, protože každý ten odpad je specifický. Co se týče tříděných odpadů papír, plast, sklo, tam se pohybujeme přes 1700 tun. To samé vlastně máme v objemu biologických odpadů, které občané vytřídí, takže tam to množství je velké, ale i přesto, že to množství je velké vytřízené, tak se přesto ještě objevuje pořád v těch kontejnerech na ten směsný komunální odpad a mohlo by být větší to číslo. Takže co se týče směsného komunálního odpadu, tam jsme přes 3500 tun a ten bioodpad je 1700 tun, jak jsem říkala, u toho tříděného je to stejné číslo. Když ještě jenom krátince se zastavíme u těch poplatků, které jsme říkali, že se neplánuje, aby se zvyšovaly, tak v podstatě teďka jsme na nějaké necelé 500, ale myslím si, že... Už je to 540 korun. Tak mám starší údaj, ale vím, že je to právě kolem té 500, bylo, ale že už legislativa umožňuje vlastně jít na vyšší částku. Takže vlastně, jaké tam jsou potom možnosti, jaké jsou změny v této oblasti? Je možnost jít až na 1000 korun, ale my k tomu nechceme zatím přistupovat, chceme jít tu takovou tou přístupnější cestou vůči občanům. Chceme, aby jsme to všichni společně na to měli nějakou zásluhu a podíleli se na tom a měli z toho radost, že se nám to povedlo a nechceme prostě jít tím tvrdým režimem, že tak zaplaťte a my budeme svážet podle toho, kolik to stálo, to zazná. No. A když jsme říkali, že se vlastně i ten doplatek, který město dává k tomu poplatku, který od lidí vybere a musí doplatit, aby ten celý systém fungoval, tak je nějaká predikce, jak by to mohlo vypadat případně v dalších letech, pokud by to zůstalo, řekněme, na stejné úrovni, jako to není? Pokud by to zůstalo na stejné úrovni, tak ten doplatek by se neměl v podstatě zvyšovat, měl by zůstat stejný, protože zatím pro tento rok nevypadá, že bychom měli navyšovat nějaké náklady. Od příštího roku, pokud samozřejmě nebude větší množství vytříděných odpadů, tak tam už nás to bude trošku nutit přidat, protože tam ty náklady na ty poplatky na skládkování, ty budou už vyšší pro ten příští rok. Možná toho obecného výhledu, řekněme. Samozřejmě jsme v našem městě závislí na tom, co v rámci celostátní politiky se přijme za opatření. Některá jsme nakousli, že to skládkování bude dražší, tak možná jaký obecně je výhled, nebo co se vůbec teďka řeší legislativci, co na nás chystají? No, pořád nás nutí k tomu, abychom co nejméně skládkovali, aby jsme ten odpad co nejvíce využívali. Nejlepší odpad je ten, který nevznikne a tak podobně. Takže takhle v takovém nějakém balíčku v podstatě to na nás takhle pořád chrlí. A takže my potom to musíme zase předávat těm občanům tady toto a snažíme se teda, abychom tedy tyto požadavky, které jdou z té legislativy, abychom splnili a aby to pro nás bylo co nejméně finančně nákladné. A je aktuálně nějaké třeba, řekněme, velké téma, které se řeší, které bude s přesahem sice třeba na nějaké další roky, ale že už teďka jsou úvahy o něčem? Hodně se tlačí na to využívat ty odpady, to znamená, tlačí se na takzvané reuse centra. Už to určitě možná někteří postřehli, že v některých městech i v Příboře nově takové centra fungují. Jde v podstatě o takové centra podobné, kdysi se to nazývalo bazary. Dneska už to má trošku hezčí název. Jde v podstatě o to, že občané odevzdají na sběrný dvůr
pro ně odpad, ale pro některé to ten odpad ještě nemusí být. Takže chceme, aby některé ty věci se zužitkovaly znovu a za nějaký manipulační poplatek, symbolický, by si mohli tu věc zase vzít a využít někdo jiný třeba. Takže toto je jako vize. Samozřejmě my už zjišťujeme různé věci kolem tady této záležitosti. Tady to bychom taky chtěli zrealizovat. Dále se snažíme přiblížit občanům tu docházkovou vzdálenost. To znamená, snažíme se dávat více kontejnerů na tříděný odpad výměnou za směsné komunální odpady. Takže kontejnery na směsný komunální odpad se snažíme, počty jejich se snažíme snižovat. Takže uvidíme, jak se nám to bude dařit, když nám budou lidé pomáhat, tak určitě ty čísla budou hezčí pro příští rok. My jsme se právě volně dostali k tomu, co jsem říkal před chvíli, že probereme i to, co se chystá za novinky, takže to zřízení případného centra je možná jedna z novinek a ano. Několik těch dalších, jak lépe separovat ten odpad a možná, jak i mohou lidé třeba přispět k tomu, nebo co vy potřebujete vědět, abyste jim pomohli k tomu. Pro letošní rok jsme připravili pro občany, kteří bydlí v rodinných domech, systém door to door. To znamená, že budeme svážet teď v první etapě plasty společně s kovy, protože sbíráme společně s kovy, zavádět vlastně systém, kdy předáme do bezplatné vypůjčky zájemcům nádoby na sběr plastů. A budeme je svážet jednou měsíčně právě od těch rodinných domů, tak jak svážíme směsný komunální odpad. V dnešní době funguje pytlový sběr takto, a protože je to určitě i prostorově a finančně nákladnější svážet co 14 dní pytle, tak jsme se rozhodli tou cestou poskytnout nádoby a svážet jednou za měsíc ty nádoby. I vlastně ta čistota těch odpadů od těch domů je lepší, než když je to na veřejném stanovišti, takže od toho si slibujeme, že tady opravdu ta čistota toho třídění a té komodity bude lepší. A samozřejmě bude toho více, protože to budou mít blíže ti občané. Co se týče bytové zástavby, tam je to horší, protože tam těch míst, kde by se dalo přidat těch kontejnerů, už moc není. Takže tam je to o tom jenom vždycky potom naplánovat ten svoz tak, aby ty kontejnery opravdu byly dostupné a nebyly přeplňovány. Takže o to se budeme snažit a doufám, že se nám to bude dařit. Případně, kdyby lidé měli nějaké podněty, náměty, kam můžou teda efektivně nejlépe zavolat přispět? Můžou se na nás obracet, určitě budeme rádi za různé podněty, když budou mít nápad, kde umístit a kde něčím přispět, tak určitě na nás na životní prostředí. Možná v závěru zkusme shrnout třeba, řekněme, takové ty nejčastější prohřešky, které zaznamenáváte nebo chyby v té separaci odpadu, abychom možná někomu připomněli třeba, kde se nejčastěji dělá nějaká chyba, co se může teda vylepšit. Tak co se může vylepšit je určitě, že lidé často nesešlápávají ty odpady, které vhazují do těch kontejnerů, takže tam je dávají vlastně objemné pedlahve třeba nebo i krabice. Potom to zabírá hodně místa, už se tam nevleze nic dalšího a potom jsou někteří nuceni to dávat vedle, ale tím to vlastně znehodnotí ten odpad. Takže zamyslet se nad tím, co člověk vlastně dělá, když už to třídí, aby to vlastně mělo ten správný efekt, tak zešlapávat, zmenšovat ten objem, a tak ať tam zbyde místo i pro ty ostatní, kteří by chtěli vytřídit tu komoditu. Pokud je ta krabice natolik velká, že se nevleze do kontejneru, tak nedávat vedle. Ale je lepší zajet na sběrný dvůr nebo si objednat službu, která by mu to odvezla na sběrný dvůr. Je to odvoz je za 100 korun, odezdání na sběrný dvůr je zdarma, takže myslím si, že těch služeb tady, které máme pro občany, je dost a jenom je využít. Já se tedy loučím s naším hostem Lucí Kubalcovou. A my samozřejmě si ještě připomeneme ty hlavní zjištění data z letošní analýzy odpadů. A to nám přiblíží následující příspěvek vytvořený u příležitosti Dne země, který jsme slavili 22. dubna.